Tak, už jsme vyzvedli Leonkovi nové brejličky, viď? Takhle. To je takový těstičko v tom. On je to takový malý, hezký pes. Takže by Ježíšek přišel dneska dřív. Tak máme takový hezký odpoledne. Ahoj všichni! Ahoj všichni, vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogmasu, doufám, že se máte krásně, přeji vám krásný pondělí zároveň, tady mi něco trčí, toho mýho bobku tady vzadu. Dneska je pondělí, takže Viktorka a Leo nejsou doma, šli do školy a do školky, takže mám dneska krásně volný dopoledne, ne, že bych si ho užila. Byla jsem totiž nakoupit, hnedka co jsem odvezla děti, naštěstí jsem to stihla v dobrou dobu, protože když jsem odcházela, tak nestala bitka o košíky. No a teď je 9 hodin, já jsem teda nadala to nejnutnější do lednice a zbalím prosíka, jedeme na veterinu, jedeme na kontrolu, protože prosík zítra dobere antibiotika. A zrovna včera jsem byla nucena otravovat našeho veterináře v neděli, o adventní neděli, což mi bylo hrozně proti srsti, ale prosíkovi ta rána začala hnisat, začalo mu to týct. A já jsem nevěděla, co s tím, jestli to mám nechat dejchat, nebo jestli to mám zavázat, takže já jsem to aktivně zavázala, přišel Honzik, ten mi vynadal, že jsem to zavázala, protože se mu to tam přilepí. Takže jsme to pak teda nakonec jsme to teda vyřešili, potírali jsme mu to, nebo potírali, oplachovali jsme mu to hypermangenem a zatáhlo se mu to krásně, vyschlo to, takže dneska to má pěkný, takže jdem na kontrolu a ve čtvrtek bychom měli jít na stehy. Takže už pak to bude dobrý. S tím, že furt bude muset být doma, protože oni fakt jako, když si hrajou, tak někdy je to až moc jako ostrý, takže aby si s tou ránou prostě ještě něco neudělal, tak bude prostě doma pořád sám, no. Je to hloupý, já vím. Ale nedá se prostě svítit, nedá se nic dělat. No? Tak pojď. Už jsem si vyzvedla Leonka, jdem pro Vikinku, viď? Jo, vypadá to, že ještě nešla. Tak máme čas ještě. No, když se to víte co, tak se to víte co. Já jsem byla teďko zrovna v nahrávání nového vlogmasu, vlastně ze včerejška, takže to, jak jsme zdobili stromeček a normálně padnul YouTube. Čekala jsem, že to bude jakoby můj problém, takže jsem to řešila s kamarádkou, která dělá v agentuře normálně marketingový. A ona říká, hele, nefunguje Google vůbec, jako. Takže co budeme dělat? Vlogmas dneska asi vyjde později, nebo já nevím, jako, protože to nejede. A mě prostě se vlogmas nenahraje během půl hodiny. No takže prostě já teď zbalím děti, zajedeme do města, zajedeme pro ty brýličky, až se vrátíme, tak uvidíme, jestli to vyřešili nebo ne, protože to je fakt jako naprd, mně se to nikdy nestalo, že by jako padnul YouTube. Jako kdyby celý rok 2020 nestačil, ještě to. Takže by Ježíšek přišel dneska dřív. Ne, si dělám legraci, prosím vás, to nepřišlo od Ježíška, to přišlo normálně poštou a je to taková mini kolekce Baby Annabelle pro Viktorku. Tohle stojí vlastně přišlo, je to od Sub Creation, stejně jako Babyborn a máme tady tuhletu, ježišmarja, kolébku Sweet Dreams neboli Sladké sny, takže děláme kolébku. Máme tady samozřejmě panenku Baby Annabelle a pak tu máme tohle rozkošný a pyžámko, zase z kolekce Sladké sny a úplně roztomilý je tohle. Tip, tip, tip. Takže tady máme pyžámko a dokonce ta panenka má ještě takhle jako spací pytel a Sladké sny. Takhle s těma ovečkama, to je hrozně roztomilý. Tak, my už jsme s Honzikem sestavili kolébku. Honzik mi pomáhal. Děkuji ti. Mechanik. No, tak jsme takhle krásně postavili tu kolíbku. V součástí je samozřejmě deka, polštářek a tady ta madračka. A to nejlepší na tom je, nebo pro mě to přijde nejlepší, že když se vlastně tady zmačkne
A to logo, tak hele. Tak ono to začne hrát, začne se to jako kývat, jelikož je to kolébka. A takhle se to zase vypne. Patří tam vlastně 3 tuškové baterie, tady to teda musí být zapnutý, aby se to kývalo. A je to hrozně roztomilý. Tak, panenku už jsem vybalila. A jak můžete slyšet, tak je to jak opravdový miminko. Má plno funkcí a to nejlepší je to, že teda je na baterky. Jako opravdový miminko. Jako opravdový miminko, ano, přesně tak. Teďko můžete slyšet, že spinka, takže ona když spinka, tak si takhle jako podřimuje. Máme tady dudinku, flašku, brindáček. Samozřejmě ona i dudá, já nevím, jestli to teďko půjde, když spinka, jakože. Ale ona jako opravdu dudá, že jede tou pučinkou. Nevím, jestli to je vidět úplně. No, panenka takhle hezky žvatlá. Počkej. Dokonce i pláče. Ježiš, ne, neplakej! Ježiš Maria. Tak, panenku jsem musela uspat, protože by nám do toho plakala. No, takže ona tady má normálně lahvičku, ve které může být, ale nemusí být voda. A při pláči může i ronit slzičku. No, a když ji polechtáte na bříško, ona se začne smát. No, a ještě do toho žvatla. A dokonce jsem si přečetla, že ona, když se jako opravdu směje, tak někdy jí uletí až prdík. Jí panence. Což je jako opravdu jí miminko, opravdu. A když ji položíte, no, tak samozřejmě zavírá očička. A při houpání usne. Musíš houpat. A vlastně, když ji houpáš, tak ona usne. Loptáš? Čekaj, já ti pomůžu. Ona, když se víckrát jako polechtá na tom bříšku, tak si přesně takhle prdne. Vždycky zkusím to já. Stejně jako ty, Vicky. No, musí se oddechnout. No. Teď si představ, že bychom tady měli takový živý miminko. Takhle. No. Prdící. Asi. Dáš do postýlky? Jo. Jo? Jo. Tak Vikinka dá miminko do kolíbky. No. Můžeš ji i přikryt, tam je pod tím ta dečka. Kde? Tady. Kde? Tady, aha. Jo. Tak. No a když tady máš to tlačítko, ještě ne. Zapneš. Já se to začne houpat. Ano, to je stylistý ponožky. Jo. A sakra. Dudinku. Co? Musíš... Kde je Dudinka? Tady. Dudinku, jdej. Tak. Super. Aspoň. No, utiší se dudinkou, lahvičkou, anebo pohoupáním. No. Hele, ještě ji zkusíme dát napít, protože on, když se napije a dáš ji potom odříhnout, jakože ji poplácáš ji po zádičkách, tak ona by si měla odříhnout. Jo, tak počkej, jo, já ji dám takhle spínka. Viktorka jde dát pyžámko, tak se dokonce měla Viktorka jmenovat Anabel, to se mi hrozně líbilo. Já? Ale táta chtěl Viktorku. No, a táta měl ještě skvělejší jméno. Fakt? Jo, ale to tvoje bylo taky dobrý, takže... Taky dej to pyžámko. Tak, Viktorka ji rovnou dala i spací pytel. Místo dečky, viď? Jo. Tak. Dá si jí do toho. Ještě dudlíky dáš? Dudlíček. Tak jde ještě dudlíček. Ten měl taky lonek na spaní. Taky no. Tak, a zapni to, jo. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down. Storm is on its way.
No, pozor. Pozor, jdem. Halo, halo, a řekni, kam jdeme. Na brýličky. Na brýličky, nový brýličky, teď budeš mít. Ne, no. Tak my už jsme vyzvedli Leonkovi nové brejličky, viď? Takhle Leon vypadají. No, a on se toho tak bál a jsou tak pěkný, viď? No, a zašli jsme se rovnou na dortíček, máma na kafe. Tak máme takový hezký odpoledne. Viď? Už je odpoledne. No jasně. Aha. Za chvíli bude zase tma. Tak? Jo. Jak to víš? No, protože už je odpoledne, teď už je brzo tma takhle v zimě, víš? No, Vikinka si dala pařížák, Leonek tady nějaký jahodovej a já zase pana kotu, jako vždy. No a já se akorát pouštím do přípravy večeře. A zrovna tady vařím vodu na rýži, budu dělat takový sladkokyselý kuřem, což můžete znát prostě z takových těch klasických čínských byster. Já to dělám doma a musím říct, že mi to chutná mnohem víc než u nich, což je docela dobrý říct. Takže já tady mám připravenou zatím hladkou mouku, kevřící prášek, pak se tam dá voda, udělá se takový těstičko. V tom se vlastně obalí to maso nakrájený, usmaží se to, k tomu je rýže a udělá se ještě taková ta sladkokyselá omáčka, která je strašně jednoduchá, je to hrozně easy a je to fakt hrozně dobrý a můžete si to udělat prostě tak, já nevím, o 100% lepší, než třeba to dělají ty Číňani. Fakt jako musím říct, že to mám fakt jako dobrý a já jsem zrovna člověk, co se moc jako nechválí, takže tak. Se fakt jako moc nechválím, ale tady to dělám fakt jako dobrý a těším se na to a dám to k večeři a já svoje jídlo moc nejem. A tentokrát to sním, protože se moc těším. No a tady už se maká, tady smažím, takže mám všechno poprskaný, já mám popáleniny 3. stupně a já nevím co všechno, protože to strašně prská. A nevím, v čem jsem dneska udělala chybu, ale to těstičko není tak hezký, jako jsem měla poprvé. Takže nevím, jestli tam mám málo mouky, nebo hodně mouky, nebo málo prdopeče, nebo nevím. Ale smažím tady teda to maso, tady se mi dělá základ na tu polívku. Zatím se mi to provařuje, pak to zahustím škrobem. To je takový těstičko, v tom to obalím a pak to dávám smažit, víš? Hele, a mazej, šup, tady to prská. Vicky, běž. Ne. A to je ta omáčka? Jo, to je ta omáčka. Uvidíš, jestli si ji dáte nebo ne. A už mám uvařenou ještě rýži k tomu. Tak my jsme právě dokoukali Valkýru. No, půjdeme nahoru. Já půjdu Leovi změřit teplot, protože oni když šli spinka. Tak, cože? Leonka už od té doby, co přišel ze školky, nebo ne ze školky, tak nějak jako odpoledne, jako bolelo bříško, takže k večeři měl akorát suchou rejži chudáček. No a pak když šli spát, tak prostě už byl vařicí a měl teploto, takže uvidíme, co se z toho vyvrbí, no. Jsem si užila jeden den doma. Ale. A ještě ne tak docela, jsem byla s tím prosíkem. No, takže mu půjdem změřit teplotu. Budem spát, už je půl 11. Mě dneska trápili, veď. Veď. Mu vyndavali ty dva stehy jenom. Jenom dva zatím. On je to takový malý, hezký pes. No ano. Jak říkal ten doktor, že... První, co dělal, když jsem zbudil odevřel oči a začal mochat tím mocasem. Tak ukaž, kámo. Rychle větráme. Ale on dostal Nurofen. Dostal teda jenom trošičku, jenom aby se mu dobře spalo. No a zítra teda nebude do školky zase. On se tam teda už zahrabal. Pustínky. No. Učinko. Popohanak. Z čeho to může mít tady? Zítra ne, protože vypívá škola, je to co je.
měli vánočku a kakao, jako takže. Těžké, že on se kurvoli své ruce, no.